A já jsem Naki a vítám skvěle dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme zase Dress to Impress a máme celkem zajímavé téma. Modrá. Takže avatara. Jako teoreticky mohli bychom, takže si změním barvu kůže. Teda ještě si pamatuju, kam zalíst, že jo? Ne, tohle to nechci. Ne, kde se měním kůže? Jo, tady. No vidíte, člověk si to už nepamatuje. To je pěkně špatný. Jakože modrá, ale já si dám nějakou takovou tmavší, jo. Tam je jako modrá, taková ta spíš jako biblitá modrá. Takže jsem si dala fakt ultra skvělou modrou. Takže tak, já jdu samozřejmě do VIPčka, když ho máme. Jsou tady furt věci z Halloweenu, koukám na to. Měl jsem zvědavá, co přidají na Vánoce. Jste taky na to zvědavý? Já teda hrozně moc. Všichni budou dávat santice. Pravda, něco takového by tam asi mohlo být. Co byste dali za to? O, tohle se mi celkem líbí. Vlasy. Ježišmarja, s tím mám hrozný já problém, že jo, s vlasama. Takže si dám klasiku, už jsem zvykla na tuhle tu a dám jí trošku takhle dotmavší barvy. Teďka si říkám, že jsem možná až moc tmavá. Jako v obličeji. Tak jo, možná změníme obličej, jakože protože tohle už vypadá líp, tam to bylo hodně takový temný, což nechceme. A já jsem, pokud se nemýlím, já jsem tady obdivovala nějaký košile naposledy, nebo něco takového. A teďka si říkám, jako kde to je, že bych si to chtěla jako celkem dát. Tohle jsem já možná obdivovala. Já momentálně zase jsem jako vždycky nevím, co si mám dát na sebe, to je úplně hrozný. Zase tohle je tematika, že prostě ti to neřekne vůbec nic a jako tam můžeš si dát co chceš. Ale hlavně by to bylo modrý, ne? Já bych řekla, že jo. Takže jdu udělat nějakou, jak známe u mě, víš, jak to máme myslit. Ne. No prostě holku, která bude odhalená, chápem se. Jo, jasný. Já si říkám, že tohle jsem dala spíš jako do fialova, než do modra. Ale mně se zase nelíbí, jo, takhle bych vlastně mohla udělat světlejší, víte co, já nechci mít, aby to bylo stejně jako moje pleť modrá. Já budu taková, no jako vždy, taková prostě kontroverzní puťka, prostě jakože puťka? Slušňák. No jako prostě slušňák. Dobře. Chápeme ale se prostě. Ale nejsou hezký šaty, asi je možná bez. Slušňák prostě jsem. Všechno tady je do bílý, což asi nechám, protože se mi to i samotný jako líbí. Tohle je teda nevím co. Nepřijde mi, že by se tam něco měnilo, tak tam dáme bílou. A tady co měníme? Tady taky nevím, co se mění, tak tam taky necháme bílou. Takový jako hodně jednoduchý, ale mně se to líbí. Tady si vezmeme dolartík. Nějakou kabelku. Dolartík, ano. Že jako nechci nic, co, já nevím, dneska mám takový jako spíš chuť si dát něco hezkýho, jednoduchýho, že ne nic moc strašně extravagantního nebo tak, zatím. Třeba se to změní, jo, ale já zatím. Já tě chápu úplně, no. Zatím, všechno to bude hezký do bílý, ano. Ok, udělal jsem zatím takový jako jednoduchý, ještě nevím teda jak, jakoby nějaký obličej teda, to tady teda vybírám a vůbec nevím. To je taky na dlouho. To se vůbec nedivím. Vidíte, takový hezký, jednoduchý. Nepřeplácený. Dneska prostě jednoduchost u mě vítězí. Možná sem dáme ještě něco vlastně na krk a tak, že dobře, tady zrovna ve VIPčku. Moc toho zrovna těch doplňků na sebe nemáme. Dobře, můžu si tady dát něco, co vlastně není vidět, to nevadí. Takže jdeme zpátky sem a jdeme si tady najít něco na krk hezky. Ať to hezky jako vynikne. Samozřejmě asi bych to dala do světlý barvy, ať to právě vynikne. Chápu. Já si takhle ještě taky tady upravu nějakou kabelku, nevím, nějakou barvu, aby to bylo něco modrý, jo, aby to k tomu šlo. A to by šlo takhle, to by mohlo být celkem fajn. Ano. Já mám asi vždycky nejradši kombinaci s modrou a bílou. Já nevím, jako, jestli to prostě jako na mě tak jako působí, ale prostě modrá a bílá za mě, ježišmarja, že tady někdo dělá mořskou panu, za mě jako asi nejvíc zas, jako k sobě jdou, že to je takový, že oni přidali fakt, že tady můžete mít jiný nechty, tak to je humus. Dobře. A že tady můžete mít takovýhle drapáky, dáme tyhle drapáky. Takový detail, který skoro není vidět, ale ty upřímně tímhle tím bych nechtěla být škrábnutá. Hele, já doufám, že se ti budu líbit, protože jsem to udělal tak jako narychlo a myslím si, že by to mohlo být fajn. Dobře, to je jako zajímavý. A tohle se mi líbí, tohle je hezký, dávám klasika trojka, zůstaneme u té trojky a pak se budeme rozhodovat, co je hezčí, co je míň hezčí a chápeme se asi tak. Asi pravděpodobně nevyhraju, ale to mi vůbec jako nevadí. Celkem se mi líbí, že po delší době je tam nějaký téma, nebo bylo tam.
musí se nechat, jakože to je hodně hustý, ale škoda, že to není víc do modrý. No, jako hodně světla, ale mořská pana, tyjo, jako spíš je... mořská zruda. Hele, dávám trojku, protože je to zajímavý, ale škoda, že to není víc šmrclí do té modrý, ale nevadí, ale velice jako cool, že se s tím umí někdo takhle vyhrát a je tady víc. Ale tohle je zase zelený už, jako. To už je, no. Sorry, to dávám dvojku, protože je to zelený, to není modrá. Ale má zajímavý ten korzet, ta pravá. Ale vypadá to fakt jako dobře, ty mořský pany. To teda. Ještě k tomu, jak se tam ty vlasy jako hejbou a tak, jo. Ty jako za mě jako dobrý. Okej. Okay. O, tohle hezký. To dávám trojku. Tuhle tu holku jsem tady totiž viděl, ale tam dám spíš dvojku, mně se nelíbí, že má jednu a tu samou barvu všude. Ježíš, co bude říkat u mě, sakra. Budu ho mně se to právě třeba spíště. Zase líbí, když to je jako jedna barva, protože když tam máte víc barev, tak je to takový, pak si říkáš... Tohle je zajímavý. Tohle taky vypadá moc hezky. No, co jsem chtěla říct, že se mi líbí, to dám asi čtyřku, to se mi fakt líbí, že po delší době je tam nějaký téma, který je jednoduchý, který si nemusíte vyhledávat, co to vlastně jako znamená. Jo, to je pravda, no, to vždycky úplně vždycky nevíme, no. Že vždycky tam jsou tři písmenka pak, a co to je? Ven, to jo, já. To jsi takový hodně jednoduchý, hodně jednoduchý. Já jsem právě zkoušel jako něco úplně totálně jako jednoduchýho. Dávám ti to... čtyřku kvůli tomu, že na tebe to dost nezvyklý. Pětku nedostaneš, jo. Ale, no sorry. Ale čtyřka je u Vendy dost neobvyklá ohledně toho, že to nebylo rajcoidní. Já jsem šla v modrém. Ta modrá barva na tý těle, to tam k tomu vůbec nejde, promiň. A dostaneš trojku. No a co? Mně to nejde dohromady, ta modrá, bílá a tmavě modrá. Ne, vůbec, fuj. Ale když už, tak pořádně modrý, ať to je. No. A to mi přijde taky hrozně jednoduchý. Jako, jo. To se mi moc nelíbí, tam možná nechávám i jedničku, protože tam dávám dvojku. Se mi nelíbí. Tam dávám dvojku, je to hodně jednoduchý. Tam ty byly mnohem, mnohem hezčí, u kterých jsme dali trojku vlastně. Právě. Taky zajímavý. No, jako ale, určitě zajímavý. Jako zajímavý, ale mně se nelíbí ten obličej. Taková Harley Quinn mi to trošku připomíná, jo. No, modrá. On to je ten účastý Harley Quinn. Takže dvojku, byli tam hezčí. Byli tam hezčí. Tak schválně, jak to dopadlo. No samozřejmě, že tam nejsme. Proč tam je ta bílá? No, to nevím. To jsem dala dvojku, myslím, že. Ale ta prostřední s tím souhlasím, ta byla fakt moc hezká. A já jsem sedmej. Tak, opět tam teda začíná teďka další hra. A máme to zase jednoduchý, to už jsme jednou měli, tohleto téma. Takže máme tady spy. Ježiš, špionka. Jako, podle mě jsme to už měli. Nechci já se nejsem jistý. Já nevím, nebo jsem to měla já sama, když jsem to někdy hrála. Takže, vůbec nevím co. Něco asi možná bych tam dala... tu košili. Zase no, jako, něco takhle, bych tam taky dal, no. Jako asi tu košili. Oho, tam má takový divný kozy, to se mi nelíbí. Ježišmarja. A samozřejmě bych to asi nechala do té černý kvůli tomu, že... Nevím, na mě působí, že vlastně jakoby by to mělo být černý. Ale víte co? Vylepšila Vážně? Jsem kozy. Ježiši no. Kriste. Vylepšila jsem je. Už vypadají ale líp. Moc to není vidět, ale jako jo. No není to vidět, a tak si vem tohleto, já jsem si vzala tohleto nahoře. To vpravo, si to vem a máš strašně divný kozy. Jo, chápu. No, to je úplně nic moc. Ne, to, není... to vlevo, to vpravo. Vpravo nahoře. Jo, no to je hrozný. To je hrozný, tak jsem to vylepšila, už to vypadá mnohem takový líp, nabitější. Dobře, tak ne. A tohle to by bylo jako taky hezký, ale to je zase až moc. Já jsem myslela, jako, že tam půjde jenom dát to černý, to by se mi líbilo, i když vlastně by to nebylo vidět, je vlastně vesměs. No to nevadí. A k tomu nějakou hezkou, že bychom to ještě takhle ohraničili. Úplně. Jako taky to vypadá zajímavě. A můžeme nechat, možná trošku připlácený, ale to nevadí. Já jsem si chtěl vzít ještě jako sako, jenže ono to je do toho zabugovaný, jak mám velký prsa. Zabugovaný kvůli tomu, že mám prsa. No, dobře. A já mám něco ve boku. A můj bok. Ale že mám prostě, jak je mám velký, že jo, tak to nemůžu. No taky nemáš mi tak velký. No, to je blbý. To je blbý, Endo, to je blbý, s tím naprosto souhlasím. Dobře, teďka který asi? Musíš něco Marky vybrat. Já si jako představím, že když jako máte špionku, takže by měla mít vlasy nějaký
A jo, je třeba tyhle ty trošku dosvětlejší a no, to trošku jako vynikne, že jo. Jo, tohle by nemuselo být špatný. Trošku vypadám trošku jak v nějaký hře Klara, ale dobrý. A dáme tomu, ano, tyhle ty zelený oči, to úplně podněcuje, úplně tu krásu. Ne, dělám si prdel, ale chtěla jsem něco říct fakt jako hustýho. Dobře. Chápete to? Takže s tímhle tím jsem spokojená. Teďka by to chtělo nějaký boty. Celkem se mi líbí tyhle ty, protože vlastně jakoby jsou zajímavý. Jo, chápeme se, jsou prostě jako zajímavý. Teďka asi zase opět něco na krk, ať jakoby prostě něco máme na krku, že jo. Ať to není takový prázdný. Holoj, holí. A dám si tam tyhle ty srdíčka. Jestli to skoro není vidět, tak to dáme hezky do bílý a to hezky vynikne. Jezusino. Řeknu vám, kdyby byla na nějakém večírku, tak se mi do toho výstřihu podívá každý šamstr. Takže tak. Mhm. A ano, bylo to velice důležité, abych to řekla. Ano. Vždycky. Vždycky. Kabelčičku černou necháme, ale dáme tam samozřejmě bílý doplňky. Ne, tohle necháme černý. Tohle dáme bílý. Ano, krása. Myslíte si, že vlastně máme vlastně témata, kde využíváte jenom v podstatě jako strašně málo barev, že to jako nechcete mít moc přeplácený nebo tak, nebo já to tak aspoň vnímám. A samozřejmě nesmí chybět brýle. Já si myslím, že dobrý. Teďka vypadám trošku jako učitelka, ale nechám takhle bejt. Nějaký pásek, myslím si, že tam nebude vidět, ale klidně si ho tam dám, že jo. Punčucháčky, ne, ty rozhodně ne, ty dáme pryč. Ty vypadají blbě. Já. Taky přemýšlím teď, jako není nějaká lupa, něco, není co? Ale to asi ne. Lupa, nemůžeš si tady vzít zmrzlinu. No jakože detektivka, víš. No jasný, chápu. To asi ne, Vendo. To je pěkně asi... na prd. Ne. Já jsem asi se svým outfitem spokojená. Jsem taková rajcoidní... Urňa, 20 sekund. Já jsem spokojená. Je takový hodně jednoduchý, ale zároveň hrozně elegantní a zároveň upoutám tím pozornost nějakýho toho gangstera třeba. Ten bylo dobře, tak možná asi koukám moc často na filmy takovýhle, ale přesně takhle bych si to... Vlastně jsem taková jako z filmu, jo, berte to tak, inspirovala jsem se z filmu nějakou týpkou a... Chápu. Ježiš, to je Totally Spice špionky! Já bych si teda představila jako Kill Bill nebo něco takovýho. No taky, ale to je z toho, jak říkám, z toho seriálu animovanýho, no. To neznám. Trojka, to je velká škoda, Maki. Neznám vůbec, neznám. To jsem já. Jsem jako taková ta inkognito a jakože chci upoutat pozornost, víš, jako... Přesně tak vypadáš, taková ta, co vyhlíží někde a prostě takový to... Toho zločince. Vezmeš si mě na pokoj a já tě tam pak zabiju. Ano, přesně tak. Něco takového. Že něco... chci prostě vyslýchat. Jo. Něco v podstatě jako Ježišmarja. Teďka nedávno dávali, jak se to jmenuje, pána paní Smithovej, kdy vlastně Lara Croft, nebo respektive ne Lara Croft, ale chápeme se herečka, tak jde za tím nějakým, nevím, týpkem, že mu jde, že ho jde pokárat, užít si poslední s ním jednu noc, roztorne ten, nebo dá pryč ten, a tak tohle rozhodně ne. Dá pryč vlastně ten kabátek a potom má úplně nanucený ty prsa, protože má úplně, že jo, takový ten korzetový ty šaty. No. A tak. Tak přesně takhle by vypadal Venda, že jde jakoby toho chlapa jako v podstatě polaškovat si s ním, ale zároveň To je tohle. Tohle to taky ne. Moje teďko jsem dal dvakrát za sebou jedničku, to se mi vůbec nelíbilo. To se mi taky nelíbí. Ale ano, jak Makina to říkala, tak přesně tak jsem to jako udělal. Bylo mi to jasný. Tohle taky, ty to je jak nějaká, nevím, hlasatelka někde prostě v televizi. No, jako navíc, myslím si, že asi každý by hned odhalil, když má takhle ten mikrofon. Ale no, chápu, mělo to značit asi jako, že má sluchátko v uchu, ale chápeme se. Co je tohle? Nemám páru. Afro. Jednička, sorry. Já mám sami jedničky, mě se to vůbec zatím nelíbí. Taky. Prej, IDK, že nevěděl. To je dement. No dobře, nic. Pojde. Prosím, aspoň jeden Dobrý. Máte jsme štěstí. Tam. Máte štěstí. Tohle se mi fakt jako líbilo. Samozřejmě, tady to s Vendou ukončíme. Já doufám, že se vám to líbilo.
protože nám moc. Hvězdičku víc máš. Nám se to líbilo, my se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.